Príjemný piatkový večer. Dobrý večer. Výška a spôsoby únikov pri prevodoch bývalého majetku KSČ stoja stále v centre pozornosti a pomaly dianie okolo toho začína pripomínať nekonečný príbeh. Proti sebe v ňom stoja snaha po maskovaní a hľadanie či využívanie legislatívnych škár s úsilím po prevode čo najkomplexnejšieho majetku. Na túto tému sa dnes hovorilo aj na pôde Federálneho zhromaždenia. Federální shromáždění se dnes dostalo do dosti složité situace, když projednávalo návrh poslance Jurečky na přijetí novely hospodářského zákoníku. Týká se majetku KSČ a SSM, který byl v minulém roce hospodářskými, svazáckými a komunistickými organizacemi často bezúplatně pronajat na dobu 20 až 50 let osobám blízkým funkcionářům KSČ a SSM nebo různým mafiím. Výpovědní lhůta byla přitom stanovena na plných 5 let. Pane poslanče, můžete uvést některé konkrétní údaje, které by dokázaly, jak důležitá a potřebná je tato novela? Například v Západočeském kraji ten majetek té bývalé krajské správy